Чакат, чакат. Ты упанешь, что это? Упанешь, кто там? Já to mám ale natvrdo nastavené, já to mám na cestu, víš, tak to nějaké skákalo. Taky budu tak skáčet. Nejde to. Ještě tam. Vím to tu urovnáte s takovou. Bude chlapí, kurva, vy jste tady hrabě ma to hrabali? Ne, vy jste to bude zabili. Vy jste tam do výkopu takhle, ne? Já vidím kola, dobré. Vidím kola. Ani neusmou boxu ze spodu. Jakože je spěhavý. Aj z boku to je lepší, vlastně. Čiváka, vidíš? Ujíděj! Mám to hrát, že? Mhm. Я не пикаю, я не пикаю.
Oh!